Petře, jak hodně silné je to naštvání derby, nebo spíš to, že prostě Pardubice jsou u dna tabulky a ne se zvednout? No, samozřejmě derby mrzí, ale víc to, že prostě se z toho nemůžeme vyhrabat. No. Co tomu chybí, protože ta první třetina a začátek té druhé vypadaly nadějně. Přestřídili jste soupeře, byli jste aktivní, šance tam měli, vedli jste. Proč to nešlo takhle celý zápas? Tak já si myslím, že nám chybí trošku hokejovosti. No. My to chceme pořád někde plácat, bojíme se možná hrát s pukem. My se nevyhrabáme tím, že to budeme někde odpalovat, my musíme začít hrát hokej. Hokej znamená častější přihlávky nebo nahrát si do pásma a hnedka střídat, co si po tím fanoušek má představit? Více věřit, prosadit se jeden na jednoho, neodpalovat puky, nezbavovat se jich. Když budeme mít my puk na hokejce, tak se nic tam nemůže. Jaká byla nálada v kabině po zápase? Bylo tam ticho nebo naopak křik a to naštvání šlo ven, kdybys přiblížil fanouškům? Tak samozřejmě hráči byli zklamaný. A trenéři si k tomu něco řekli. Klasika, jako co tam chceš teď řešit. Jako prostě, to bychom museli každý zápas tam řvát. My nesmíme už být tak jakoby negativní, tak je trošku vyčistit hlavu. A říkám, hrá hokej, začít hrá hokej a ne se bát. Dobře, buďme pozitivní, třeba Patrik Poulíček, nejlepší hráč zápasu, mladý kluk, i ty další se nestráceli, třeba Ondra Pana se porval s Jirkou Vašíčkem, takže ty kluci jakoby jsou tady hráči, kteří opravdu mají zájem o to být se za Pardubice a to doslova. Tak možná, že kdyby tady hrál už před dvouma rokama nebo loni, takže v takovýhle jámě nejsme, jo. Že ty kluci nejsou ohraný, i Karel Nedbal hrá výborně. Prostě. Říkám, no, víc takových kluků, ale co teď? Oni nás z toho nedostanou, z toho musíme my, ty starší hráči, a musíme, jak říkám, hrát hokej. Teď přijíždí mladá Boleslav, umlátit to, ty říkáš hrát hokej, ale když se nedaří, tak ta jednoduchost by měla vítězit. Tak hrát hokej můžeš hrát jednoduše, jo. Ale ne to umlátit, ne. Tak tam musí bojovat, takovéhle věci, to k tomu patří, to snad nikdo nemusí nikomu říkat, že tady má bojovat, že má hrát pro mančaft, ale musíme tomu dát něco navíc, hlavně ty takový to jádro, no, ty starý hráči a ta střední generace, ty, co tady mají táhnout.